No tak zatím mě to nejvíc mrzí z té mý kariéry, no. Je to škoda, 700, podjel mi start, no a nedá se nic dělat, no. Mě podjeli nohy, takže jsem se vůbec neodrazil a hodně jsem tam ztratil. No tak jelikož jsem dával toho favorita rozplavby, jak jsem tušil, že se budu pohybovat někde kolem toho podiového umístění, ale škoda, no. Trošičku jsem doufal, že by to mohlo vyjít, ale jsem rád, že jsem se dostal do finále a čtvrtý místo je taky super.